No. No, no. Kdo mě to volá? Ano, tady, ano. Vítám tě na tréninku. Ano, ahoj, ahoj, já tě vítám taky. Před sezónou. Jseš nově vybaven? Prosím. Jseš nově vybaven? No. Netoč mě. Hele, mě netoč, jo? Netoč, vole. Mašku, podívej se na Bejkal Boleslav. No. Na galerie. A je tam můj předníka. Jo. Pořídil jsi videokameru? No. Kolik? Je. Na kolik? Za 12,7. Hezký. I s poutrem. Dobrý. Čau, sám. Jsem tam. Vynikající. Co? Co, že mám odpověď? Volá, psala, hodpět. Mám už vždycky, že jsem myslí, že mám odpověď. A ještě jako tam. Práce s Míškem Přilba, žádný hra nebo. No, tak ale jedem! Nemůže rozsvítit? Chaba je natržen. To se pozná. Ježiš, jsem ti málem dal udělat na kameru.